jak to vidí on jako zástupce akademické půdy s politickou kulturou a s občanským životem v Česku v roce 2015? Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji za otázku. No, já jsem přijel z Jižních Čech, z Jihočeské univerzity, jsem nesmírně poctěn být v této společnosti a také jsem vůbec netušil, že budu mít podobné starosti a že budu vlastně okolnosti přinucen se opět nějakým způsobem aktivovat. Také jsem podobně jako Petr Kolář na začátku 90. let hned po té úžasné události listopadové, tak jsem si vůbec nedovedl představit, že budeme řešit za 25 let problémy tohoto druhu. A já si uvědomuju, že vysoké školy samozřejmě mají v tomto směru, jak se říká, obrovský potenciál, pracují s mladou generací a ta mladá generace je úžasný dar pro nás. A vždycky, když přijdu do velké posluchárny naplněné studenty, tak mě ten optimismus doslova zalije. A vím, že to už jsou jiní lidé. Víte, občas se mně stane, také i na Jihočeské univerzitě, že přijde nějaký anonym, který si stěžuje a máme takového anonyma, který tam v závěru vždycky uvede studenti Jihočeské univerzity. To studenti Jihočeské univerzity 100% nejsou. Ty už nemají tuto potřebu tímto způsobem reagovat. Takže já bych chtěl vlastně zdůraznit význam a tu sílu, kterou v té mladé generaci máme, jakkoliv samozřejmě musíme předpokládat, že názorově je velice pluralitní a velice, velice mnohočetná, že dneska už bych si vlastně ani netroufl říct politický vtip s odkazem na minulý režim, což jsem dělal, tak řekněme, ještě do roku 98 při přednáškách. I přednáškách z biochemie jsem nacházel určité souvislosti. Ale teď už si to netroufnu a spolehám na ten jejich zdravý rozum. A víte, my tam na jihu Čech jsme přeci jenom my jsme možná blížej té Evropě. My máme, představte si, jako jediná vysoká škola, teď budu dělat trochu reklamu, běžně přeshraniční studia s Lineckou univerzitou a s Pasovskou univerzitou. To znamená, že já mám v ročníku 20 lidí, kteří studují v angličtině biochemii, polovina je z Rakouska, případně z jiných zemí, přihlášených právě přes Rakousko, polovina je od nás a my jsme naprosto zvyklí na ten evropský prostor. Já si to zvlášť vychutnávám, protože pan generál vzpomínal na babičku. Moje babička také vyprávěla o tom, jak chodili pěšky až ze Žďárských vrchů, odkud jsem, tak chodili do Rakouska na poutě. A pro mě to bylo naprosto nepředstavitelné, když jsem před 30 lety, právě 30 lety, přišel v rámci vymístění ústavu Československé akademie věd z Prahy do Českých Budějovic. Ten pojem jsme donedávna velmi používali, vymístěné ústavy. Tak jsem žil prostě těsně kousek od té železné opony a v podstatě jsem se nikdy nemohl smířit s tou představou, že se tam nepodívám za tu hranici a to mě velice frustrovalo a myslím, že skutečně zaplať pánbu, že ten zázrak listopadový přišel. A já mám, a my jsme si pak naivně mysleli, že všechno bude, teď to bude všechno prýmá a už vlastně jasný, ty západní ty sympatiční politici, to je přeci ten vzor a my půjdeme tímhletím směrem, nikoho nenapadlo, že by jsme mohli být v současné situaci. A přesto jsme, řekl bych, situace je vážná, nikoliv zoufalá podle titulu jedné oblíbené knihy a myslím, že nesmíme ztrácet ten optimismus, tu dobrou mysl a to se mi právě líbí i na té iniciativě, ta z toho vychází. Prostě musíme si znovu a znovu říct, dobře, nejde to tak, jak jsme si mysleli, jak jsme si to představovali, ale nedá se nic dělat, znovu se musíme zapřít do té drobné masarykovské práce a pustit se do práce v tom smyslu, že cíle máme jasné, nesmíme dělat ostudu Evropě. Jo. To je právě to strašné, že zase
Před dvěma dny jsme měli konferenci horního, jak já říkám, horního, dolního a jižního kolegy z univerzit. To dneska není jenom Linec a Pasov, ale jsou to úžasně vyvinuté technické univerzity, které dříve bývaly vyššími školami v těchto zemích. Dneska nad nimi zůstává rozum stát. Jsou rozvíjeny v takzvaných rurálních oblastech, kde nic vlastně není. V podstatě je to samozřejmě krásná bavorská nebo rakouská, hornorakouská krajina a jednotlivé usedlosti, ale oni dokáží dneska dělat veliké věci a my nejsme bohužel stále připraveni na to, abychom s nimi na patřičné úrovni komunikovali, jakkoliv se o to snažíme. Zažívám chvíle ostudy. Další chvíli ostudy, která mě opravdu štve a souvisí s naším chováním vůči Evropské unii, už to tady padlo také, pan bývalý eurokomisař Fiele, že z Evropské unie, Evropskou unii považujeme za jakousi grantovou agenturu, že jo? Navíc nejsme schopni patřičným způsobem ty prostředky ani čerpat. A představte si, že my máme permanentně veliké oči, což souvisí také s naší podstatou, s tou podstatou permanentně frustrovaného národa a přitom s potřebou obrovských očí. Takže my jsme si původně mysleli, že postavíme asi tak 4 hodně kvalitní vědecké infrastruktury, rozumějte, instituce, ústavy, ať už univerzitního nebo neuniverzitního typu. Dneska jich máme víc než 10, těch super, těch mnoha několika miliardových a 43 celkem. A nevíme, co s tím, utíkáme před tím problémem. A najali jsme si dokonce do postu exekutiv direktorů, excelentní lidi z Ameriky. A jeden z nich se mi právě stěžoval, že ten přišel za určitých podmínek na 6 let, ale protože programovací období končí teďka na Silvestra, tak on nemá peníze na lednovou výplatu v roce 2016. A takovýchhle lidí my bychom tady potřebovali samozřejmě víc, ale oni mají obrovský entuziasmus, ale my je hrozně zklamáváme. A je to právě v té frustraci naší, v tom, že my nejsme, že vlastně nakonec každý myslí zpravidla víc na sebe, než by měl a že se podle toho Václava Havla nechováme odpovědně každý tak, jak by se slušelo. A děláme tím ostudu. Já jsem s ním hovořil asi 2 hodiny, A bylo mě hanba, protože jsem nevěděl, no, samozřejmě to říkal, až budete mít tu schůzi těch rektorů, tak prosím vás to tam řekněte, protože samozřejmě tam přijde premiér, přijde tam zpravidla 2 ministři, ale nikdy se nedá nic dosáhnout, absolutně se nedá nic dosáhnout. Ale to jsem zaběhl někam jinam, protože víte, i tohle souvisí, abychom se posunuli v tom evropském kontextu, tak nám musí fungovat stát a ten nám nefunguje. A tak já se teďka omlouvám, že jsem nastolil několik tak silných témat, že máme v té iniciativě skutečně co dělat. No.